Čau, já jsem Richard ze Slevomatu a dneska jdu tady se Zuzkou testovat restauraci In Loco, kousek od Prašné brány. Restaurace je celá nekuřácká a nejlepší je tady ta atmosféra. No a ta živá hudba, která tady je vždycky od středy do konce týdne. V nabídce je prostě naprosto dokonalá večeře pro dva. Dvakrát 300 gramový rump steak, včetně přílohy. No a k tomu buď dvě skleničky vína, nebo celá lahev. Hádejte, jakou variantu jsme si vybrali my. Jo a ještě má tato restaurace u nás na Slevomatu super akci. 4 piva za cenu 2. No neber to no. Čus. Mám rád tohle testování. Paráda. Děkujeme za sledování. Náš kanál můžete odebírat. Vy už to znáte. Kde jsem odebíral náš kanál? Teď se ještě koukněte na tohle video. A jestli chcete taky třeba ochutnat něco podobného, tak klikněte sem. Yes! To je asi 16. pokus. Děkujeme, že se koukáte. Odebírejte náš kanál, protože tam jsou super věci. A jestli chcete ochutnat něco podobného, čau.